Dobrý den, naše dnešní téma jsou řasy. Řasy jsou převážně vodní organismy, velikost mají od jedné buňky až po mnoho milionů buněk mnohobuněčné organismy. Důležitá vlastnost je fotosyntéza, to znamená, že řasy jsou významní producenti kyslíku. Je to základ většiny potravních řetězců v oceánu, takže když se podíváme na většinu organismů, které v oceánu žijí, tak jsou nějakým způsobem závislí na té primární produkci, to jsou řasy. A řasy mohou žít v různých prostředích, mohou růst rozptýlené ve vodním sloupci, mohou žít na hladině, na sněhu nebo v pramenech, ve štěrbinách kamenů, na kmenech stromů nebo tady například na lenochodech, a to je řasa Trichophilus, a nebo mohou žít v nezmarovi a nebo mohou tvořit třeba lišeníky. Jejich tělo tvoří stélka, to znamená, že tělo není rozlišené na orgány, nemá kořen, stonek nebo listy. Věda o řasách se nazývá algologia. Existuje teorie, která se nazývá endosymbiotická teorie, podle které mitochondrie a chloroplasty, v našem případě teda hlavně nás zajímají chloroplasty, původně existovaly jako samostatné organismy, které se staly součástí eukaryotických buněk. Důkazem je to, že se pro nás teda zejména v souvislosti s řasami chloroplasty rozmnožují v buňce dělením jako bakterie, nerozmnožují se mitózou a mají vlastní DNA a mají dvě membrány. Tady je to vidět na tom obrázku dole, kde je nějaká původní uh, praeukaryotická buňka pohltila nějakou synici a tím pádem touhle primární endosymbiozou vznikly ty základní skupiny. Tady to vidět ještě jednou, tohle to jsou mitochondrie, to je pohlcení nějakých bakterií a tady vlastně pohlcením nějakých synic ta buňka získala chloroplasty. Tato symbioza proběhla zřejmě více než jednou a tou primární endosymbiozou, kdy eukaryotická buňka pohltila nějakého předka chloroplastu, vznikly zelené řasy, tu řadu máme tady a vznikly roduchy. A tady tu řadu máme znázorněnou tady. Takže tady máme nějakého prapředka a z toho teda vznikly, vznikly zelené řasy anebo vznikly ruduchy. Tyhle ty dvě skupiny se řadí do skupiny Archeplastida, to znamená skupina s nejstaršími plastidy. Endosymbioza se pravděpodobně v evoluci opakovala, i ta primární, že vlastně k tomu pohlcení chloroplastu došlo minimálně dvakrát. Při... Další endosymbioze, které říkáme sekundární endosymbioza, došlo k pohlcení, ale samozřejmě ne ke strávení, jenom k pohlcení nějaké fotosyntetizující eukaryotické buňky. Takže například pohlcením ruduchy, kdy nějaká jedna eukaryotická buňka pohltila, ale nestrávila ruduchu, tak vznikly třeba chaluhy nebo obrněnky nebo skrytěnky. To znamená, že chloroplast chaluhy je původně živá ruducha. Pohlcením zelené řasy vznikla třeba krásno očka, které máme tady. A tohle je vlastně skupina, která vzniká pohlcením nějaké ruduchy. A důkazem tady, těch, tady té sekundární endosymbiozy je to, že třeba ty, ruduchy, třeba ty chaluhy mohou mít na chloroplastu čtyři membrány a mají nukleomorf. Nukleomorf je vlastně pozůstatek původního jádra. Řasy mohou žít v symbioze s živočichy, způsobují například zelenou barvu u nezmara zeleného, protože žijí uvnitř nezmara zeleného a také mohou v symbioze nebo v mutualismu s řasami žít i korály. O tomto tématu se mluví v souvislosti s blednutím korálových útesů, kdy řasy korály opouštějí a dochází k ničení korálových útesů, ale to by bylo na samostatné téma. Takže tohle nám kvůdu stačí a... Podíváme se za chvilku ještě na dvě témata, které se budou týkat systému řas, takže prozatím nashledanou.